Milé děti, nadělil vám Mikuláš tuhle sadu na pískové malování? V tomhle videu vám ukážeme, jak se sadou nejlépe pracovat. V balíčku najdete různé barvy písku, mističky i 6 obrázků, které mají na sobě vyřízlý obrázek. Začněte tím, že si do krabičky uděláte v rohu díru, abyste dokázali dobře sesypávat písek zpátky do mističek. Vezměte si špendlík, pozor, je hodně ostrý, ale vy už to s ním určitě zvládnete a menší děti můžou použít párátko. Špendlíkem odloupněte část obrázku, vložte ho do krabičky a zasypte pískem. Štětečkem můžete písek dobře rozprostřít a přebytečný písek sesypejte do krabičky. Pomocí dírky ho pak vysypte do mističky. Takhle postupujte dál a vždy můžete odlepit i všechny části najednou, které se budou vybarvovat jednou barvou. Barvy písku mezi sebou taky můžete míchat a vytvořit třeba tělovou pomocí bílého a oranžového písku. Až budete mít obrázek hotový, vložte ho do přiloženého pytlíku, aby se vám písek nikde nevysypával. Doufáme, že vás tvoření bude bavit a přejeme vám i vašim rodičům krásné Vánoce.